Já vás vítám na dnešním Kroku za oponu, který bude patřit poslední opeře Bohuslava Martinu Řecké pašie. Váš dojem z té hudby, jaká nálada, emoce? Radostná nálada, přesně, to tam všechno je. Ještě někoho napadá někdo nějaké další? Slovo hodné? Dobrodružství. Dobrodružství, no ano, určitě tam je určité radostné očekávání, jako co se bude dít. Ještě třeba něco, ano? Spěch, ano, spěch, ruch, to všechno k tomu patří. In the way of God. Enter my well. Já jsem Janakos, svatý Petr. Jsem podobný obchodník, cestuji mezi vesnicemi se svým oslem a prodávám různé drobnosti, od kanárků po mýdlo a hřebínky. And Judas Iscariot. Jsem Panajt, jsem jeden z vesničanů, ostatní se mi vysmívají pro mou prchlivou povahu. Jediný, u koho najdu trochu pochopení, je vdova Kateřina. Nechci ale hrát roli Jidáše, já bych přece Krista nikdy nezradil. A nás by zajímalo, zeptám se vás vybraných, jak jste se cítili, když jste najednou byli takhle z ničeho nic osloveni? Dost děsivý. Ještě nějaký dojem? Kromě... Překvapený, to je taky, to se vám nedivím. Sedím v nočním vlaku. Město, které je bombardováno a ostřelováno raketami, srdnatě odolává tlaku armády. Jestli si myslíte, že to je text ze současnosti, nebo naopak, jestli je to text někdy z doby Bohuslava Martinů za druhé světové války? Kyjev. Teďka Ukrajina, ano. Tak pravdu máte všichni, protože já jsem vzala tři úplně různé texty a spojila je dohromady a dalo mi to tenhle jeden souvislý, jenom jsem vlastně vymazala roky a vymazala názvy měst. Z toho vlastně můžete vidět tu aktuálnost toho, že prostě ty pocity jsou pořád stejné, ty věci se dějí pořád dokola, bohužel. Vidíte, kde sedí Petr Berger, náš Manolios, půjdete pomalu k němu, abyste na pokyn dirigenta Marka Ivanoviče pěkně se mu pořádně vysmáli. A normálně ďábelský smích. Ďábelský smích. No to bylo ono. Prosím, potlesk pro naše Kateřiny. Celou tu jaksi situaci nastartuje kněz Grigoris, který vás pořádně rozpumpuje a celkem pětkrát to tam na Manolia zakřičte, já vám pokaždé ukážu kdy. No one stretch out a hand to him, and let no one give him a piece of bread. Váš dojem i z těch kousků, které jste tady dnes zaslechli. Buďte a nebojte upřímný, se, buďte opravdu upřímní. Já si myslím, že to je dobře, zejména proto, že to téma je tak nadčasový. Teď to vidíme
úplně jako jasný důkaz na Ukrajině. A neměli bychom na to zapomínat, že se na to může stát kdykoliv a myslím si, že to je skvělý poselství, jak se nechovat a naopak se zamyslet nad tím, co je vlastně správný a že se to může stát komukoliv, kdykoliv z nás.